Oni ty jeho nevěry měli i svoje výhody. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má máslo na hlavě. Co pak by ti mužský koupil kabelku od Valentína jen tak, kdyby ho netížil pocit viny? On ti koupil kabelku od Valentína? No ještě ne, ale koupí. Víš kterou? Jak jsem ti ukazovala posledně. Až mu budeš kapat ty kapky do očí, tak se mu o ní nenápadně zmiň. No mami, to se necháš takhle cino koupit? Jo, klacino. Víš, kolik za ní chtěj? Majlant. To už hraničí s prostitucí. Ališi, dovol. Jak to se mnou mluvíš? Ty mrchy nám akorát tlačej ceny dolů. Oni ty jeho nevěry měli i svoje výhody. Nemáš pozornějšího chlapa, než když má másla na hlavě. Co pak by ti mužský koupil kabel od Valentína? Jen tak, kdyby ho netížil pocit viny? On ti koupil kabelku od Valentína? No ještě ne, ale koupí. Víš kterou? Jak jsem ti ji ukazovala. Posledně. Až mu budeš kapat ty kapky do očí, tak se mu voní nenápadně zmiň. To se necháš tak lacino koupit? Jak lacino? Víš, kolik za ní chtěj? Majlant. To už hraničí s prostitucí. Ališi, dovol. Jak se mnou mluvíš? Ty mrchy nám akorát tlačej ceny dolů.